Ahoj, vítám vás u dnešního videa a to bude o peněžence. Je krásná, takováhle vzorovaná. A tady je taková kožená. Ale ještě nic nemám, je úplně nová. Tak, tohle se otevírá. Tady se prostě dávají peníze. Tady různé kartičky. Tady fotka nějaká. Tady taky asi nějaký kartičky nebo obrázky. Tady se určitě dávají mince, jak je ten zip. A tady asi taky můžou se dát peníze. Ale je to strašně krátký video, protože to je o peněžence a co asi víc tam je, takže se loučím. Pápa a určitě mi napište komentáře a dejte spoustu lajků.